Krásný sobotní večer, vážení přátelé, a vítejte u oblíbených komentovaných večerních zpráv. Musím říct, že dnešní den jsem konečně cítil, že je ve vzduchu jaro a byl bych moc rád, kdyby to vydrželo. Doufám, že jste měli možnost strávit v kruhu rodinném, odpočinout si nebo jít ven na sluníčko a podobně, že jste nemuseli trávit celý den v práci, a ti z vás, co musí trávit den v práci nebo museli a teďkon musí jít na noční, tak vám přeji, aby vám to rychle uteklo. Vážení přátelé, jdeme na to. Těch zpráv není mnoho, ale jsou poměrně zásadní. Nejzásadnější zprávu vidím v tom, že Xi Jinping zřejmě bude s Putinem řešit obcházení sankcí. Chystá se na návštěvu do Ruska a Čína to má dobře vymyšlený, protože další zpráva, která se s tím pojí, je ta, že tolik betonu, co Čína vyrobila, přátelé, za, abych vám to tady řekl úplně přesně, za 3 roky, tak tolik nevybudovaly Spojené státy americké za celý století. A tady je vidět ten obrovský boom stavební, který je v Číně, a mnozí z vás, kteří jste měli možnost Čínu navštívit nebo tam máte nějaké obchodní vazby, tak určitě víte, že tam přiletíte jeden rok, přiletíte druhý rok a to místo vypadá úplně jinak. Je tam postavený most, to, co tady trvá 20 let, tak u nich trvá rok, ani ne. A v podstatě je to ten obrovský boom a to, jak se Čína zásobí zlatem, to, jakým způsobem obchoduje, to, jakým způsobem rozšiřuje pole působnosti, rozšiřuje armádu a tak dále. Já si myslím, že tady skutečně přebírá prim světový v ekonomice a tou svojí pracovitostí, a to obecně platí pro tyto východní národy, nejenom Čína, ale třeba Jižní Korea teďkom přišla s tím, že řekla mladým lidem, že jim teda zkrátí pracovní týden na 69 hodin a ty je s tím poslali do Kelu a řekli jim, že víc než 60 hodin nejsou schopní pracovat týdně, nebo ochotní pracovat, ne schopní, ale ochotní. Tak tohle je docela zajímavý a myslím si, že to je vypovídající o stavu ekonomiky. Když jsme teda u té ekonomiky, tak nejhorší ekonomika v Evropě, co se týče všeho v podstatě, tak je české hospodářství. České hospodářství je v recesi, ta recese je zatím mělká, české ekonomice se absolutně nedaří se zberchat od počátku pandemie, v podstatě to pokračuje dál a jsou tam neustále nějaké zástupné problémy a alibi, ale faktem zůstává to, že tato vláda rozpočtové katastrofy a chaosu na věčné časy a nikdy jinak, tak s ní to lepší nebude, protože to je vláda diletantů, nikoliv odborníků, a podle toho samozřejmě stav české ekonomiky vypadá, není se vůbec čemu divit. Jinak Putin poměrně ležérně, nebo ležérně oblečen, abych byl konkrétní, přijel navštívit Krym, nebo přiletěl, a to z toho důvodu, že teďkon je tam 9 let od anektování území. Myslím si, že to není tak dávno, abychom si to nepamatovali, jak to celé probíhalo a referenda a tak dále. Jinak, co se týče Krymského poloostrova, tak když se díváte na ta nezávislá média a díváte se na to, jakým způsobem se tam staví infrastruktura, jak se tam investují peníze a tak dále, tak nevím, jako beru to teď čistě ekonomicky, protože nechci se do toho motat národnostně, ale čistě ekonomicky si myslím, že je na tom Krym lépe, než na tom byl předtím. To je můj osobní názor, samozřejmě můžete mi ho klidně vyvrátit, nemám s tím nejmenší problém, ale takhle to vidím. Jinak dneska Trump prohlásil, že ho v úterý zatkne federální policie, federálové, a je to z důvodu toho, že Manhattanská prokuratura má na něj samozřejmě spadíno, ale přátelé, takhle jako, pokud se trošku zajímáte o Donalda Trumpa, hlavně tím, než byl prezidentem Spojených států amerických, tak je třeba si zodpovědně říci, že to byl velmi dravý businessman, který dělal několik projektů právě na Manhattanu, kde se proslavil. Některé se mu povedly, některé se mu nepovedly. S ekology tam vedl řadu bitev a tady se skutečně nebavíme o nějakých 20 letech, tady se bavíme o téměř
nebo ne téměř, přes 5 dekád, kdy Trump tam zápasí a tak dále a samozřejmě, že po něm jdou a hledají úplně všechno, co na něj můžou vytáhnout, by se to docela hodilo konkurenci. Myslím si, že tam spousta těch výpadků je ze samotné republikánské strany, která si s ním v podstatě neví rady od té doby, co mu povolili za ně kandidovat, a Donald Trump je opravdu svébytná osobnost, můžete ho milovat, můžete ho nenávidět, každopádně nenechá nikoho chladným, a já když si vzpomínám, jako nastupoval jako absolutní outsider po těch vyhraných volbách nad Hillary Clinton a jakým způsobem vlítnul do všeho po hlavě, jak buldozer, tak samozřejmě to spoustu lidí poplašilo, to je pochopitelné, ale skutečně si myslím, že Ameriku během toho 4letého období udělal velkou už jenom z toho důvodu, že nerozjel žádnou novou válku. Byl to asi jediný prezident za posledních 120 let, který nerozpoutal a nevměšoval se do žádného válečného konfliktu, a v podstatě si myslím, že je na něj spadíno ze všech stran. Jinak, když se ještě vrátíme k ekonomice té české, vrátíme se k domácnostem a k nějakému utrácení a neutrácení a šetření a tak, tak Češi jsou známí tím, že když prostě vidí a tak podvědomě cítí, že se děje něco špatného, tak opravdu šlápnou na brzdu a začnou šetřit. Takže když nám tady ekonomové říkali, že máme šetřit, tak Češi začali šetřit okamžitě prakticky, a ono to s tou inflací vůbec nepohlo, protože ten problém je někde jinde a není tak, jak se tady tvrdí, jak nám tvrdí vláda Petra Fialy a této pětidemolice, že to mohou lidé a že lidé vlastně jako čeští občané si tady to způsobili a tak. Není to pravda, je to daleko hlubší problém. Není to problém bankovního sektoru, protože naše banky jsou velmi konzervativní, ale je to problém České národní banky a jejího překotného přístupu, kdy na jednu stranu prostě oni vyletí, začnou zvyšovat úrokové sazby skokově, totálně jestřábý přístup, úplně z nuly na 100, dalo by se říci, a potom jako se rok neděje nic, takže vlastně pořádně nevíte, co si o tom máte myslet. Je to takové to chaotické přemýšlení do budoucna, že vůbec vlastně nemáme žádný směr, a tím to potom samozřejmě takhle vypadá. Češi opravdu první se zbavují takových těch zbytných věcí, to znamená, když je zlé takzvaně, tak se to první pozná na oblečení, protože Češi přestanou utrácet za oblečení. To je prostě jako obecný fakt. Pak se to pozná na druhé věci, a to je to, že Češi přestanou cestovat. Jo, že si prostě odpustí dovolenou, a dokonce to došlo tak dalece, že my jsme byli poměrně takový hodně v tomhle free, že jsme si půjčovali na dovolený, to říkám úplně na rovinu, mě by to teda v životě nenapadlo, ale prostě ten obecný trend takový byl, a dneska se to dost brzdí a dokonce nejsou ochotníci ani půjčovat na dovolenou, takže na tom se to pozná, že skutečně ta recese tady je a že lidé to vzali vážně, to šetření, ale hlavně musí, protože ty potraviny u nás a všechno, ty služby jsou tak příšerně drahé, že na to prostě nemáme. To je jako jednoduché. Další věc, která se na to pojí, tak je penzijní spoření, takzvaný třetí pilíř. To je největší hovadina, kterou jsem kdy kde viděl. A skutečně, pokud člověk si tam dává, teď se bavme v reálích, 1000 měsíčně, tak nemůže očekávat, že bude mít nějaký lepší přilepšení k důchodu. Na druhou stranu, pokud to penzijní spoření už máte nějaký pátek a chybí vám tam třeba 2 roky, tak je samozřejmě nesmyslné to rušit, protože přijdete o ten státní příspěvek. Já se ovšem obávám jiné věci, já se obávám toho, že stát nedovolí ty peníze vybrat najednou a bude chtít zdanit, tak jako teďkon Stanjura prostě hledá. Oni místo toho, aby skutečně skočili na ty největší ryby, na ty žraloky, na ty barakudy a tam je sejmuli a stahli je o peníze, protože tady celý 2 dekády vydělávali, tak na ty oni si nedovolí, to neudělají, ale skočí na nás jako na lidi a voholí nás úplně až na kost. To samozřejmě si myslím, já už od nich nečekám nic jiného. Vážení přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný zbytek večera, aby se vám všem moc dařilo. Děkuji vám za zprávy, e-maily a podobně. Moc si toho vážím, moc si vážím vaší podpory a zítra ráno na viděnou.